Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Novinek z online. Tento díl bude trochu speciální, protože si nebudeme bavit o jednotlivých tématech a novinkách, které se v posledních týdnech staly, ale budeme se věnovat pouze jednomu tématu a to bude poměr Google a Seznamu na českém internetu. Aktuálně neexistuje žádné smysluplné relevantní srovnání podílu vyhledávání mezi Googlem a Seznamem na českém trhu. Je to proto, že Google oficiálně neposkytuje informace o českém vyhledávání a proto jsme se ho rozhodli udělat my na základě dat, které jako agentura máme k dispozici. Na základě těch neoficiálních dat a průzkumů ještě před pár lety vlastně platil poměr nějakých 50/50 Google Seznam, s tím, že to v různých vlastně datech oscilovalo mezi nějakými 45 a 55% buď na stranu jednoho vyhledávače nebo druhého. Odborná veřejnost už léta mluví o tom, že vlastně ten poměr se teď více přiklání na stranu Google než na stranu Seznamu a to je to, co jsme se právě rozhodli prozkoumat. Sledovali jsme vývoj poměru vyhledavačů od začátku roku 2014 do června roku 2016. Pro větší objektivitu a vysledování trendů jsme ty data sledovali po kvartálech. Sledovali jsme celkový poměr v organiku za všechna zařízení a pak jsme se to dále rozpadali na jednotlivé typy zařízení, to znamená na desktopy, mobily, tablety a mobily a tablety dohromady. Sledovali jsme pouze běžic a ne konkrétní uživatelé. Jak jsme data vyhodnocovali? Ty výslední hodnoty jsou průměrem podílů vyhledávačů všech jednotlivých klientů. Jinými slovy jsme si vzali web A, z toho jsme získali poměr vyhledávačů, to samé u webu B a z těch dvou poměrů jsme potom udělali průměr. Pro objektivitu musíme říct, že pokud jsme vzali absolutní hodnoty všech klientů napříč těmi klienty, tak ty výsledky byly v podstatě podobné, lišily se pouze o 2%, respektive celé to spektrum bylo posunuté o 2% a ještě víc ve prospěch Google. Závěr jsme vyhodnocovali ze srovnání dat téměř stovky našich klientů s celkovou organickou návštěvností v řádu jednotek milionů za kvartál. Víme, že ten vzorek není dověk velký, nicméně na základě našich zkušeností si troufáme říct, že ten vzorek už je dostatečně reprezentativní a má poměrně dost vysokou vypovídající hodnotu. Pojďme zmínit ty faktory, které ovlivňují výsledky našich závěrů. V prvé řadě jsou to samotní klienti a jejich weby. V těch našich datech byly jak velké, tak malé weby. Jednalo se i o e-commerce, i e-commerce projekty. Ty weby jsou z různých oborů, mají různé cílovky. Důležitá věc je taky konkurenčnost prostředí, ve kterých se ty weby nacházely. Ty typy byly taky různé, znamená, byly tam jak vysoce konkurenční obory, tak i ty méně konkurenční. A v neposlední řadě určitě taky skladba a intenzita marketingových aktivit, které pro klienta děláme. Jsou to samozřejmě updaty vyhledávačů, které v průběhu sledovaného období, to znamená od začátku roku 2014 do poloviny 2016, vyhledávače vypustili ven na svět. Tak, v průběhu tohle času, stejně jako byly ty updaty, tak se měnilo samozřejmě i stav on-page a off-page faktorů těch klientů, takže i to samozřejmě do toho mělo nějaký vliv. A jsou to pochopitelně i cíle, které dané weby sledují, to, jak se vyvíjely, jestli se měnily a v podstatě na to navázané marketingové aktivity, které nejsou třeba v našich rukách. A k čemu jsme tady dospěli? Jak na tom Google a Seznam na českém internetu jsou? Na začátku je třeba si říct, jak jsou na tom Google a Seznam oproti těm jiným vyhledávačům v Čechách, jako například Yahoo, Bing a podobně. Ten poměr byl po celou dobu sledovaného období někdy osciloval okolo 96 a 97%. To znamená, že pouhá 3 až 4% organických návštěvníků webu našich klientů přichází z jiných vyhledávačů, než je Seznam nebo Google. Perfektní. A teď to hlavní. Pokud vezmeme všechna zařízení, to znamená desktopy, mobily, tablety, tak se vývoj toho poměru mezi Googlem a Seznamem výrazně změnil. Za sledované období, to znamená od začátku roku 2014, kdy byl ten poměr 47:53 v neprospěch Google, se během těch 2,5 let na konci sledovaného období, to znamená v polovině roku 2016, vyvinul o 16%. To znamená, že na konci Q2 2016 byl podíl mezi Googlem a Seznamem na českém organickém vyhledávání 63:37.
37, pardon. Tak, pokud by ten trend pokračoval v podstatě dál, tak pokud správně počítám, tak ke konci roku 2022 by Seznam v Čechách skončil. Neskončil, ale ten poměr by byl 100:0, pokud by vše pokračovalo tímhle tempem. Tak. My věříme, že se takhle nestane. Doufám. Tento trend té celkové návštěvnosti, prostě toho celkového organiku kopírují i desktopy, kde na začátku sledovaného období, na začátku roku 2014 byl ten poměr 46:54 ve prospěch Seznamu, když to na konci sledovaného období teď v červnu už ten poměr byl 61:39%. To znamená, že Google si polepšil o 15% a Seznam těch 15% ztratil. Pokud bychom vzali pouze mobily, tak tam jsme startovali na stejné úrovni, to znamená 56:44 ve prospěch Google na začátku sledovaného období a na konci už to bylo 69:31, to znamená 13% rozdíl ve prospěch Google anebo v neprospěch Seznamu. Tablety v podstatě byly téměř totožné, tam se začínalo v Q1 2014 na poměru 56:44 ve prospěch Google a ten si polepšil na konečných 61:39, to znamená, že plus minus 5% na jednu nebo druhou stranu. Pokud jsme se podívali na mobilní zařízení jako celek, to znamená mobily a tablety dohromady, tak ten vývoj byl trošičku jiný. Na začátku jsme startovali na poměru 56:44 ve prospěch Google a na konci to bylo 67:33 opět ve prospěch Google, to znamená 11% rozdíl. Určitě tady hraje velkou roli platforma, kterou Google má a může s ní pomocí ní a může tlačit na mobilní vyhledávání. To je jasná deviza Google a myslíme si, že to bude pokračovat dál. Je nám jasné, že těch dat, které jsme do vás teď nasypali, je poměrně dost. Proto pokud si je chcete v klidu prohlédnout, připravili jsme pro vás krásnou infografiku, kterou najdete buď u videa, anebo u nás na blogu. Budeme rádi za její sdílení, předem děkujeme za komentáře, na vaše reakce a budeme se těšit někdy příště na viděnou. Ahoj. Ahoj.